Já bych chtěl jenom reagovat rychle. Mně je vlastně úplně jedno, jestli to někdo opisuje nebo ne, a já se na tom ani netočím. My jsme proto za Piráty našli takový hezký slovo, který je trochu schovývavý k některým postupům. Vždycky říkáme, že jsme někoho inspirovali. Jo, to může znamenat různě, třeba, že se nějaký návrh veme a pak se předloží jako vlastní, ale to mě žíly netrhá. Na posledním výboru, myslím, že to bylo ve středu, je tam poslankyně Richtrová, účastla na tom výboru, se jasně řeklo, že žádné řešení nemáte, že ta situace v tuto chvíli nemá řešení. My jsme ty DPP a DPČ zmiňovali od začátku, protože bylo jasné, že nebudou mít ošetřovný a nebudou mít ani nárok ve smyslu jiných kompenzací. A jako my tady, kdyby to bylo měsíc to měřit, my se bavíme o tom, že se vychází z nějakých dat, z nějakých jako analýz potřeb, tak já nevím, jak je ty strany, který jejich ministři mají pod sebou aparát ministerstev, jaký dělají analýzy, když to na kolik lidí to dopadne a že se dostanou do existenční krize. Jsme měli spočítaný na našem analytickém týmu o 5 lidech tady v poslaneckém klubu během prvních 2 hodin potom, co jsme ten návrh viděli. A ten návrh na to DPP a DPČ skutečně nebyl. Ten se bude načítat dneska. Já teda jsem byl tady upozorněn paní Pastuchovou, že dokonce ani neprošel tím jednáním toho výboru. Takže potom, co proběhla v televizi ta reportáž, jak se na ty lidi prostě dlouhodobě kašle, tak se udělalo a během jednání sněmovny se bude načítat zákon, který tady mohl být, i jeho technické provedení, a to jsme mohli diskutovat, komu a kolik. Ten parametr, asi když to dokážete vymyslet za den, když ráno nic není a ve 2 už to máte, tak to asi dokážeme vydiskutovat třeba za týden, ale v těch fázích, kdy to reálně bylo potřeba, protože já bych mohl taky citovat. Olga Richterová má 500 e-mailů od lidí, možná i víc, který popisují ty situaci, v které jsou, protože za celou tu dobu od uzavření ještě žádný peníze v žádném programu od žádného ministerstva jako pomoc nedostali. Mě by zajímalo, co ty lidi třeba jedí v Ústeckém kraji, už prej v potravinových bankách mizejí i prošlí gumoví medvídci.